Každý ráno čekáš dopis z Evropy, co vymění tvůj home office za live reality. Na obálce místo známky zobrazený je text písně, která zapálí srdce tvý zdoutnalý, která zapálí srdce tvý zdoutnalý. Až jednou nedohlédnou oči ostříží, do otvoru zamříží, odkud tečnou nebezpečnou z objektu ven zamíříš, do prostoru zamíříš. Každý ráno čekáš dopis z Evropy, co vymění tvůj home office za live reality.